Požehnání této stavbě, který je součástí stavby v Sudoměřice. Vodítky bude trendovat ke svému dokončení a bude nabízet všechny ty parametry, které už teďka některé ty stavby dokončené mají. Tato stavba tím pádem velmi výrazně zvýší rychlost, zvýší kapacitu té trati při stavbou druhé. Tak parametry a kvalitu 4. koridoru z Prahy do Českých Budějovic. Děkuji. Stává s jménem hlavního zhotovitele Alžoso. Po několika měsících, loni ve 12. měsíci, jsme zahajovali podobný tunel o pár kilometrů dále, tunel Deboreč, tak jsme po několika měsících se přesunuli zase k obci Střed. Délka dokončení toho tunelu, tunel by měl být hotový k 31. 2021. Druhou věc, jsem moc rád, že v souvislosti s touto novou stavbou se nezapomíná na to staré, co tady zůstane opuštěné, stará dráha.